Já vás tady všechny vítám na nové videa a dneska tady máme opět Call of Duty 11. díl a jsem tady společně s Bartou. Tak 12. Ahoj. Asi dám. A určitě budem natáčet. Já jsem si stáhnul Dirty, ale ty nebudem natáčet a GTA 5 budem natáčet, že jo. No. To se zjídí pěkně, ale. No, to skvěle natáčeli od Kota, nám vypadlo, teďka natáčíme, pak jsme natáčeli do Zoom 4, a cíkání tam, si... Tam se mu zase nastěhovali cíkání do bytu. Tak je deb... Vidíme, jak to vozidlo rychle jako... To ano. Protože zjídím já, ale... A my se omlouváme, že delší dobu je to video. Ty kámo! Měli čas? Na škole? Aha, já jsem na škole. Papa! Papa, babi! Tohle to je úplně sci-fi, tyhle. A nevím, co se děje, ale když budeme střílet, tak jsem se trochu zpomněl. Vůle, tak všichni tady jedou jak debilé. Takže se můžete těšit na GTA 5. Jo, určitě. To bude... No, já si teďka budu kupovat tanka. Dobre, takže... Ty vole! Bude si skupila té tře štyrku, takže budeme moci jít spolu chatu. No někomu donutil. No, protože Nemčí týru mě moc nebaví, takže... A, já mám Nemčí týru, já mám skupinu. Jsou malé. No, to mi chybělo tohle střílení, hoši! To jste mě nasrali, pat! Budeme mám štyrku, určitě budou vydat nějaký z airsoftu. Oh, hej, to je podobný co? Hej, fajn. A budu hodnej. Jste neříkali. Hele, padá hvězda. Kometovi. Teď bych je všechny. I teď bych. Až se dáme do plně. Opa. No to je to my se tam už nevíjel. A kde? Ty kráso. Hej, bramboráky. Ty šišku? Celá... Tvůj jako Rambo style. Tyjo kámo, to byl Rambo, tyjo skáču. Ty... Ne, vlítejcí vrky. Mě nastřívaj. Otázečka, proč to pojmenoval? Vítající veverky. Protože tam, ty Barty, ty se neptežeš. Protože jsou tam tyhle ty vítací veverky. Má nevím, co to je. Právě nevím, co to koukala to video. Chce na ně koukáš. Jak mě překvapilo, že jsi to pojmenoval létající veverky. No a jsem to měl pojmenovat. Vítající... Dome? Vítající... No asi tak. Tohle zbraň mám rád. Tu nikdo nemá Bulldogka. Bulldog je prostě nejlepší. Tak kde vyběhne ten negr? A mohl lze z popelnice. To takhle spadne. Víš, že nic jo, podej mi ten kabel, ať můžu.
Come on, baby. Ty ten, ten je slepej, kámo. Hej, zajděte si k očímu všichni. Ty zamře. Já nezamřu nikdy. Konečně se umím ukryt. Jsem si trénoval na jedný hře. Jmenuje se to Arma. A to byly nervy jak pičáši. To vám řeknu. Tam vás dvakrát střelí a jste mrtví. Takže jsem si trénoval. Protože taky Arma je simulační hra, že jo? Ani. Mě došlo. Ty vole. Pozereda. A už, už líže, líže zem. No, nelížu. S tebou ještě vytřu tu podlou. Co říkáš? Co mám máma tu stát? Chcípná tý kliče, ty vole, to je rebel. Kámo, s tebou vytřu podlahu, jo. Třeba by mě zajímalo, na jak dlouho bude jako ta epizoda ještě dlouhá. Jsme za půlce, za tři čtvrtě, nebo za prvé ve čtvrtce. Protože mi tady ta série zatím asi nejvíc baví. Tak Call of Duty? Až potom na, ně, na naše hraní jako... Ty jo, my jsme hráli v FIFU. Jo, to bylo krásné, to bylo super. To jo. Buď jsem prohrál já, nebo Barty. Jsme se tak střídali. Vyhrál on, pak jsem vyhrál já, vyhrál on. Tady už mám dokud mě mrdé, vole. Cikáni. Jer, máš tak rád železo, tak si dej. Ná, vole, železní koupě. Nechutná? Jo, to trochu se krej, ale. Kam asi začnu si hrát tu armu za sebe. Ježiš, pardon. Kámo, divný za. To vždycky nakopneš. Tak. Musíš jít pomalu a ne tady rašovat jak nějakej... Negro. A ty jdeš kam na parky? Ty počkej, až někdo půjde. Bude mu Ečko. Jebolika, doufám. Red Bull vám bohužel nedá. Hmm. A víš, co jsem zjistil? No co? Že ty na konci videa neříkáš, co vám video vypadá, tak jako ohledně toho a tak. No tak já to začnu říkat. Hmm. Já tady na to jsem zjistil. Triple kill, trvím. Ale odkud je? Moh, kokote! Ale žerte granát. Žerte olovo! Žerte železo. Ty. Kolik jich tam je, vole? To mě trošku zajímalo. To není. Hele, jeden raz. To by si musel mít munici. Ne, mám. Kurva. Dej mi tohle, vole. S ním vystačím. To bude. Kjo, co z mozku? Nech se dohýlovat. Jasně vám, nejde na hýlu. Už vím, odkud ten zmrdla. Řekli, to je modré. Vej, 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 jsi smadl, to bude se rodek. Čau babi, čau dědo, čau pič. Hmm. To jsme se koukali na jedno video na YouTube, který natáčelo prostě asi 6 let dítě, že jo? Ty jo, kam to tam byl, ten byl lepší než já. No, nevím, to je dobré. Odkud? Kámo, kdo to byl, ten politik most?
úplně, jako, je mi divný, jak takhle můžu vyskočit. No mají ten oblak, ty kripla. Tyže, o! Marty, co je to za pistole? Co je to podobný pistole? To je Čína, ono nechce skočit do vrtula. Nemůžu, to já smůlu. Stej se, piču. Ale zdej se, stej se, kokoté. Třeba. Sekretáne. Sekretáne. Smrdí ti ruka. A nejde to umaň. Funguje bomba. Čum na to na mě vyleze, maj? Sadu na to, ale. Hoď tam C4. Tak tu se C4. No to si děláte, prdě. Lejta se babarky. Tyvo, on čum. Hoď on letí s tím osmím, čum na to. Jsou chytrý zvířata. Tak, aha, tak to bych tak tu musím se mnou dokoukat. Já myslím, že to skončí tak, že to by jenom byl ten paní mostu a tam je přidali tu armádu. To jsou bude, že to bude pak jako letíte. Co jo, ty ma? Ne! No, gravitace funguje pěkně. Jsem se uprtila. Kámo! To je ta gravitace, ty to chci taky. A jako to udělali ty vrtulníky? Ty má chudák, ty má. Tak on si s ním dá tak, takovou práci ho vytáhnout nahoru a potom ho přejede autobus, ty král. Mala jsem to přeskočit, jako to je všechno? To je jako... A víte co, my si dneska uděláme speciál za 30 odběratelů. Budu na vás hodně a budou to dvě misky. Okej, dokej. Co to bylo za misy? Takže poprvé uvidíte ukázky z oficiální hry. Tyva, takže mi jdeme na další misy. Jsem tady zase, tady spolu jsou Martin, čo Martin. A jo, jsem jim zdravá a preč. Tyva. Jsem se posilnil, dal jsem si 5 kluků. Alice is trying to take control of the carrier's weapon systems. We need to get jammers on those rail guns and fire technicians some time. Got enemy troops all over the carrier. Jsem byla. We're gonna try and take the ship's bridge. Let's move. We won't let them get away with this. Oh shit, I'm... Ty jo, dobrý. To je lepší než Batman, ty jo. To je skopáci. Utíkáte? Ježíš, sorry, já jsem se volal třeba. Hej, tu bys toho chci. Kde? Krenegr! Co děláš? Lížu zem. Lížu zem. Lížu zem zem. Ham, ham, ham. Mídlo plus. Minecraft ten nejlepší, letíme jako první a tenhle jako třetí. Triple kill. Cripple kill. Tak jdeme. Žerte granáty. Takovéhle stíhačky jsou GTA. Čau. Jdi spal. Kámo, jde. Kolomanický. Za 5 mrtvých. Ty on ještě žije. Oh shit, baby, now. Oh. Budu muset trénovat víc to kryt.
Počkej, ať se taky to takhle. Já jsem zase celý svíl, no a co? Ach. Nemusíš tady. Ty vole. Já jsem rád, ty jsi čurák, co? Ty vole, to jsi dneska žral, ty vole. To smrdí jak pukavec. Kámo, ty dostaneš mezi oči. Ty píču. Tak já jdu se. Tak pojď to hoši. Co hošej? Čau. Čau babi. Čau dědo. Jdi na parky. Hej, že mi vás máš? No, já mám rád zhostěcí. A ty máš rád ty od... Bylo by dobrý, kámo, nevstávej. Kdyby ho skopnul dolů. Kámo, ten má luxus. Ne, a tak co to udělá takhle? Jo, ježiš. Ještě, teď jo. LOL. Jsme zpátky, ty ve. V dlouhý době. Já jsem si musel dát opět tvé armu, abych se nějak probral, ty vole. Takže trochu jsem zase naučil se to kryt. Vši, pojďte. Hráli jsme tu armu asi 2 hodiny, že jo? Že možná. Ta arma je taková jako na jiný styl, no prostě. Suci rány, a udělali jsme asi 4 misy. Ta bomba nebudu točit, protože jsem to tak agresivní. Že ono tam ani jako není co komentovat, ani není co dělat. Tam hodinu kempíte a čekáte, až tam přijede prostě nějaký chlápek, který ho moc najpíte se sniperkou prostě a to je konec muse. No, to je pravda. Recall of Duty se aspoň líbila. On čo tohleto lehni. Je na parky, ve zostěcí! A teď vyšlo Black Ops 3, ne? A teď to vyšlo teď. Kde, co? No teď vyšlo zase nový Call of Duty. Nevyšlo! Battlefield, ty vole. Black Ops jo. Vyšel asi tak, co tohle... Což to je ale dvojka, ale tohle trojka. Nemám rád tyhle červený. Smrdě úplně. Kámo, jdi spát. Tady o někud vole jsem blízka ta lidi. Tady vole, lítací veverky. Jedna vek. To je jeden lítací slon, ty. Hej tam tu minu, nebo co to je? Oh. Co to udělá? Mám jako zdrhá to si jo. Kámo, že sr. Alex
Tak pojďte vy, sloně jedni. Kámo, nasr nebo vytáhnu bramboračku. Odkud mě? Ty krásu. Čekaj. Ještě zabiju, ty. Hola, tady jsou. Ještě někdo. Ještě chutnej vám bramboráky. Jdu tam, ty. Aj, hoď, dej to tam, ty. Kabumba. Follow, to je následek. Dobrý, no. Kým všechno vychází. A ten most tím druhý. To dělá. Ježiši mare. Barty, nevypojil jsi mi za samý krak? Ne. Kam já se tě bojím, on jednou vypnul mi krak. To byla pomsta totiž. Jo, co to byla vlastně pomsta? Já jsem ti čuráku. Ty ho se bude. Já si ve videu si řekl, že si ho... Jo, že si ho... Co, že si ho... Mám zabít, koho tohle mám zabít? Jo, tohle už vím. Jsme hráli takovou hru a... A on to říkat nebudu. A je to ohře. Ej, to je cuchylný. Že si ho... To byla taková hra, že si ho vykastroval, no. Tady Barty nechtěla, abych to říkal, nevím proč. A my jsme měli takovou hru a on byl nějaký nesmrtelný. A my jsme mu měli střílet na koule. A ono to by vypadalo, jako kdyby jsme ho vykastrovali, viď? A takový koulí. Že jo, Barty? No. Ještě, šli jsme na internet a byla tam hra, která se jmenovala... Vykastruj nebo nějak tak. No, prostě to je jedno, tak jsme to hráli. A on si potom myslel jako to, že abych si ho já by... Vykastroval. Jsem za odměnu vypojil mikrát a celý video, když ho natáčel... Tuhle zbraň mám rád. Zvuku. Tak jsem to celý video smál. A říkám ty Barty. A on říká, tyhle, čemu se furt směješ? A říká, mu to pozapíš. A potom... Tak co, je to video OK? On si na to koukne, jo, je v pohodě. A říkám, fakt, a já tě tam nějak neslyším. Kam já zbraň to? A Luxej! Já chci letět. Budeme říct, že letající ve dvorku? Ty jo, to bych. Ups, zbraň mi tady ne. Ty jo, tak tady jo. Ty bulldoga. Je to bylo prostě the bulldog. Edeš tak. Pardon. A jak je trapné. Já viděla. Ty jo, tam tu se pěkně. Hej, jak chceš chvíli hrát, myslím, co chcát. No. Kámo, pojď, ty mám řeci. Na co bude? Už sem. Nebo já to dám. Ježišmarja. Ne, ne, ne. To se budu brát. Mám
Ale určitě si vydáme jeden díl z gridu, nějaký jeden závod. Ale nebudu natáčet epizody. Třeba to bude challenge, nebo to bude takový speciální, ne speciální videnko, nebude to prostě série. No, že by se to nějak točilo a koukalo víc. Ale by to se vydržel nejděl. To. Proč oši? To se mnou půjde do hospody. To už asi ne. To piče! Kurva. To řeknu mamince, ty vole. Tohle zmrdá. A to vás nakope do prdele. Ta jo. Tohle zmrdá nenávě. Kam vás to jak uložím? Dobrý. A takový menší airsoft. Akorát, že ten člověk ještě. Jenom jsem tě musel zabít i bez granátu. Ču na tohle! Hej, čo to já tady šeptám jako kouš. Na to nedávám barty. A to jdu řídit vás. Kurde se sem vstupu, ale. Tady koko. Chci umřít. Tak pojď dolů. Kámo, ty chceš dostat vlodku? To je pouzer. Ty mě už lezou v canky krkem, ty vole. Tak to stopni, ne? Já se bojím, že mi vypojíš mikro. Tak já chodím s tebou. Jsem byl čumě tak čura. Trachču! Tady mi něco na to ještě očekávám oplatu, vole, za ten dole, já si došel. On byl dole, ale... Jo. No tak, jo, já mám jim to říct? Ne. Ne, to bude prdel, Marty. Tak možná, vole, z toho uděláme, vole, úplně exkluze videjko. Ale my jsme měli hajdu. To je chutný, je to vrný. To černá kronika, vole, na záchod. Ty pičo! Je to, že ti hodil ten futbal, to je budok. Je to pobrněný. Já nevím. To je to pobrněný. Tak pojď kam. Dal bych se klidně ještě jednou. To tak kdyby tam šel, bych se... Pojď! Ty jsi na zbraní nemíral. No jo. Kolik můžeš mít zbraní jakoby? Dvě. Tady jo. Tady je pouzer jeden. Je spal člověk. Ty mám co takovou nádrž, ale.
mi prdnou těsně dlouhá. Ale zatím, že ma všichni budou ožrali. Pojďte Joši, to dáme. Jste nemohli vyskočit nahoru? Jak se to za ním válí? Jsem opačus. Prošel? Nádrž je natlakovaná. Nádrž je... Kdybych měl bulldozera, tak popoletí ještě o pár metrů. Vidíte? Buff! Buff! Zajímalo by mě, kolik hodin. No a mě taky, a zajímalo by mě, kdo zvon. Černá kronika, piť. To je trubky tady. Asi nemůžete vy masturbovat sami, bo? No to potřebujete mě, nebo co? Ty mi by zajímalo, kdo vole bude ještě zvonit. Ty mi nepřijde ještě vole prezident? Krále Šlima? Kámo, to si nemusel píchat. To asi ne. To mám rád. Ty šuforky nezbylo nic. To nedokážete. Co se teda chcel? Vás vymažu z povrchu. Čo babi? Nazdar tatu. Tomuhle se říká parkovač. Kámo, to nachtčil do mikra, kule. Co odmontuju? Já se bojím, že jsme do mikra, protože drží jim. Ty bo, Bart, já se tě bojím, ale. Ne, bych to udělal, no, protože ti vypojoval mikrák. Když teda nějaká za to... My to udělali! Armada. Jsme dobrý. Takže, pokud se vám video. My se s vámi loučíme, pokud se vám video líbilo, sdílejte, odebírejte, popřípadě dejte like, zanechte komentář a já se s vámi pár grafickou loučím. Čus! Jsi rychlejší, než já roztraším štrychu. Čus! Nazdar! Ty mami! Ty si to tady čuleš, bo tak my tady natáčíme. Čau!